Tak asi se dá říct, že dneska to byl zápas blbec. Vám se nic nevydařilo, domácí hostům naopak skoro všechno, co sáhli. No tak jako když nejdeme to štěstí naproti, nebojujeme, nebruslíme, nejdeme do brány, tak jako to štěstí potom nepřijde samo. Jako první dvě třetiny odskočili na tři góly, potom bránili, bojovali celý zápas, takže se zasloužili samozřejmě. Jasně, že ta první třetina se nepovedla, tak asi jste se hecovali o přestávce, ale pak jste přišli na led a hned jste po 24 hodinách zase inkasovali. No, se sice hecujeme, ale potom fakt přijdeme na ten led a nic se nezmění. My jenom kecali dneska a nic nedělali. To se musí zlepšit a předvést tu hru, co jsme hráli venku. S Havířovem jste prohráli už po třetí v této sezóně, čím to je? Já nevím, jestli to je podcenění, nebo to ještě tak vyšlo, ale tady to se nesmí stávat, my jsme vůbec nebojovali a prostě to je na omluvu všem, co tady dneska byli. Hosty podržel Dušan Šafránek v bráně, který přitom přišel z druhé ligy, chytal teprve třetí zápas této soutěži, ale nenašli jste ani recept až do poslední minuty. Tak já si myslím, že jsme měli hodně střel, ale žádná, jako nebyl tam moc velký rozruch před bránou, kde vlastně teď padají góly, takže na úspěch to jako bylo hodně daleko. No. Vy jste nejlepší v soutěži v úspěšnosti oslabení, ale dneska jste inkasovali dva góly, čím to? Asi se na to připravili líp než my, padli jim tam tři góly, nevím, no, my jsme to snažili se hrát stejně pořád.